tady to máš tu starou srst. Zase není tak malej, jsem si myslel, že je malý. A ty ho vidíš furt malýho. Není to tak. A to on ještě trošičku to, jestli mu není ani rok, tak to ještě jako zmohli. Teďko mu bude 14. v červenci. To je starý, to je světný, to ne? No, to bylo zákeřní. Pojďme. Nádech, ty si videjka a zase pověřej. A na sátek jsem pořád videjka. Tak si zase nikdo nechce myslíte. Tak si máte špěňata docela jo. Ale jako takhle, že by si úplně dováděla to nevíš. Jsou to ještě takový špiňátka. Dobrost. No, on byl takový. No, že včera jsme s tím vlastně nebyli.